Tak vážení přátelé, už se budeme pokračovat. Hlavnostní průvod 90. výročí založení Vesnice Tlumačov je po obchůzce Tlumačové, kde nám vrátil na kolbiště v čele zástupcí Policie České republiky, Vlajkonoši a za nimi sedne ředitel Českého Vesnice Tlumačov, pan doktor Kražák na plameném zemci Lancelot. Za ním dva emeritní ředitelé, inženýr Leopold Pavinka a oldenburské zemci Lloyd Lancelot a doktor Tonda Černecký na naše moravské zemci Mirá. Provodní Thank you.
Takže ne všichni se dostavili, celkem bylo naplánováno 18 vynikajících osobností chovatelského prostředí koní. Některým to nedovolil zdravotní stav, některým samozřejmě toto velmi teplé počasí, kdy například pan inženýr Lukášek, ministerstva, kterého si nesmírně vážím, prostě nemá dnes auto s klimatizací a bál se přijet z Čech, aby nezůstal více na dálnici a nestalo se mu něco zdravotně, tak mu to osobně předám při příležitosti návštěvy ministerstva zemědělství. Ještě než začneme předávat pamětní listy, dovoluji si požádat naše zpěváky z Nedakonic o pár slavnostních not. Tak, pan Páru. Jako prvního bych si dovolil oslovit pana inženýra Vaňourka Jana, který v budoucí době zase zavítal mezi koňaře, a jsem nesmírně rád, že přijal moje pozvání, protože si vážím jeho celoživotní práce jako generálního ředitele chovatelů koní a dlouholetého ředitele Řepčína na Pajedla. Jeho blízkým spolupracovníkem a dvou si tak říct i mým celoživotním kamarádem je Zdeněk Hlačík, dlouholetý ředitel Řepčína na Pajedla, významný chovatel holubů, prostě chovatel srdcem a duší a moc pro moravský chov udělal, takže i ti Zdeňku přijímí ode mě toto pamětní uznání. Asi nejstarším v současné době zúčastněným, nechci to na něho prozrazovat, ale je Honza Tetopil z Klokočova, který celý život zasvětil chovu norických koní a jsem velice rád, že mu zdravotní stav a rodina umožnila přijet na tento slavnostní den do Tlumačova a proto i ode mě přijmí uznání. Další významnou osobností Moravy a Slezska je pan Ladislav Karásek. Je dnešním taky moderátorem, vidíte, že má ve mě obrovskou důvěru a i on dokazuje nejen v funkcionální činnosti z hlediska chovu moravského teplokrevníka, dříve českého teplokrevníka, ale i ve vlastní farmě, která se nazývá ekofarma, čili vrhl se do toho nejsložitějšího zemědělského odvětví, takže jemu patří dík a děkuju mu za celoživotní práci. Inženýr Vítek tady taky není? Ale máme zde zácného přítele a spoluautora slavnostní publikace 90 let Řepčínce Tlumačov a dlouholetého pracovníka chovu koní pana inženýra Luboše Procházku, který byl dlouholetým zaměstnancem Řepčínce, takže Luboše jí ode mě přijímí slova díku za tvoji celoživotní práci. Dostavil se jakožto poslední pan inženýr Leopold Mamica, jak už jsem říkal, dlouholetý ředitel Řepčínce Tlumačov, dlouholetý činovník ve svazu chovatelů českého teplokrevníka,
takže pohled za sebou jenom krátce. Děkuji ti za celoživotní práci. Samozřejmě někteří se nedostavili jako inženýr Vítek, dlouholetý ředitel, Albertovce, Tarda Hošák, mezi dalšími patřil ještě pan Pisara, který taky zdravotní vstav mu neumožnil se dostavit. Takže těmto předám samozřejmě při nejbližší příležitosti, ale publikace celou dobu propagoval chov koní na Moravě známý fotograf pan Dalibor Gregor. Prosím i jeho, aby se dostavil k ocenění za propagaci koní na Moravě. Dále. Pardon, ne. Pepa Andrle, prosím zvednout ruku, ty, co ho neznáte, rychle ho poznáte a má před sebou plemené řepce, patriot a beďa. Dalším je Tomáš Hubl, Miran a Agi, dále Mojmír Kubíček, Biskup a Barbar a přítel Kartus, Arnold a Nik. Tak chlapi, je to vaše kolmiště, vaše rejt chladnokrevných řepců. Pepa Andrle má plemené řepce, plemené českomoravský tradiční kůň. Kdo máte katalog, najdete ho pod číslem 52 plemeného řepce 1835 Patriot, který se narodil v roku 2010 u pana Adama Dvořáka v Uherském Hradišti. V majetku je zemský řepčinec Písek. Je to syn Barbora z Marti Azíra po Azur, Pávy Arky po Negron. S ním v páře je z 1701 Beďa, rovněž českomoravský belgický kůň, narozený v roku 2009, u paní Ondřejové a rovněž v majetku zemské ozepčíce. Thank you.
Nádherné postroje, točí jak má být. Jenom ten Tomáš nám toho Anderleho trošku více nenaháněl, ale poradil si s ním Petra Starý Parda. Takže to byl Ray Chladnokrevný Řecku. Děkujeme za předvedení. Co ještě střeží, vidíte, dva koně napředu, dva koně přímoji a více méně je to už určitý stupeň vyššího výcvik koní a hlavně je to zdarnost střežení. Josef Kýš už je vždy v tom, kde tady si zabíjel, tady je krásný, více méně je jeho parketa, můžeme to tak říct. A díky němu vlastně dnes vidíme historicky po velmi, velmi dlouhé době vždy střeží Chladnokrevný Řecku za střežení uprostce hlaviště v Lomačově. Nebudu to kazit, pěkná hudba, krásné koně, dokonalé převedení, užijte si to. Já to jako nevidí. Jako první jsou českomoravští velkýci, náruční Markon a sedlový Damian Potavský a přihojní Vík a Arnold. Vík jste se odhodli a Arnold. Pan Kartus to prošmíl, jo? Řekni to tam, ano. Pan Kartus to normálně prošmíl. Přitom jako se s ním počítalo, vzadu měli sedět čtyři a on vepředu s panem Bušem. No, řekni to tam. Řekni to tam. Dětku, dětku, dostaneš doma na mlácený. Podstan? Ano. Děkuji za celému řeckému řečníci za nás.
střeží. A nyní voláme na to nemůžeme mít do rezervy. A po této ukázce následuje vyvážení čempiona výstavy. Dědo, tady jsi měl jet. A nejsi tam. Sedí pod stanem. A prndá.